Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme zase video z OMSI 2. Jsme tady v Kojeticích a jsme tu s autobusem Iveco Urbanway 12M. Takže solo verze. Dneska pojedeme linku 6, jsme tady na smyčce ve Žlípku a pojedeme na Masarykovu třídu Sídliště. Takže jdeme na to. Tak, nacházíme se už teda uvnitř autobusu, máme minutku přesně odjezd, nebo za minutku máme odjezd, jak můžete vidět, tak mám tady tady tenhle pěkný nátěr, který se dá stáhnout na Marviho stránkách. Tak, ale já už to tady nebudu prodlužovat, takže my si nastartujeme, možná, jasně, vyřadit, jsem tady popojížděl. Tak. Tak zařadíme Dčko, ještě odbrzdit a můžeme vyrazit. Tak máme teda sobotu, takže nepojedeme přes střední školu. Takže, ale jedeme přes ten dům pro seniory a přes nemocnici. Ještě se teda podíváme na ten jízdní řád, ale mělo by to takhle být. Jak to říkám. Tak. Otevřeme dveře. Podíváme se teda na ten jízdní řád. Takže ve Žlípku začínáme, pojedeme přes Gorkého, protože jsme jako solo autobus. Ty kloubové autobusy jezdí ne přes Gorkého, ale na tu polikliniku jedou přes zastávku Českobrodská. Tak a nevidím tady ta střední obchodní školu. Obchodní, doufám, že jo. A jedeme teda přes DPS Kojetice a přes tu nemocnici, jo, tady nemocnice směr Cíglerova. Tak, super. OK, takže můžeme vyrazit. Máme už, asi už máme odjezd. Jo, už máme dokonce skoro minutku zpoždění. Ale to nevadí. Tak, jinak už teda vyšel, a už je to docela dávno, už je to víc jak měsíc určitě, tak vyšel update na ty Urbanwaye. Teďka už máme verzi 1.10. Opravuje to hodně chyb a hlavně to už zpřístupňuje víc motorizací. Takže tam máte už na výběr z toho tektoru nebo z kurzoru motoru. A taky jsou tam už převodovky ZF a Void. Tak a minule jsme teda měli, to bylo vlastně myslím moje snad třetí nebo čtvrtý video, tak jsme měli kloubovou verzi 18-metrovou v CNG variantě. A dneska teda máme úplný opak a máme teda tu solo verzi v naftové variantě. A minule jsme vlastně jeli, no moje úplně první video s OMSI bylo taky z Kojetic a bylo to se Solarisem, se čtvrtou generací a tam jsme byli na lince číslo 3, jsme jeli z nádraží, no dokonce z těch výzkumných ústavů mám pocit, jo, z výzkumných ústavů jsme jeli na to autobusové nádraží. Takže dneska je to změna, ta linka 6 je vlastně nová, nebo novější. Přišla v nějakým tom druhým velkým updateu. A za mě je ta linka daleko lepší, je prostě pestřejší. Jede přes zajímavé části tady toho města. A celkově je to fakt moje oblíbená mapka, no, prostě jsou, ty Kojetice jsou úplně povedený. Nevím, jestli je ještě v plánu nějaký vývoj tady té mapy, ale určitě by si to ta mapa zasloužila.
Jsem zvědavý, kolik se má dneska pojede lidí, protože, jak říkám, máme sobotu. Zdravíčko, pane šofér. Škoda, že nejedem přes tu střední školu, ale tak to si někdy projedeme třeba se z druhého směru, tu linku 6. Tak dobrý, máme tady volno, tady je docela taková nepříjemná křižovatka právě to, co jsme teď projeli, protože občas tady docela dlouho čekáte, než z toho zprava vlastně odjedou ty auta z proti směru, aby se tam člověk mohl víc nadjet. Tak, dobrý. Tak zastávky, jak vidím, tak se nám teda asi přepínají sami. Jo, Tylová, Jiráskova. Tady tohle by teda měla být zastávka na znamení, ale my tady zastavíme, protože já se chci podívat, jestli se to přepíná. Jo, to je Tylová. Jo, super, tak dobrý, funguje to, OK. Tak můžeme jet dál. Se podívám, jak jsme na tom teda s tím časem. 2 minutky zpoždění. OK. Jsem si jistý, že hodně z vás už ty Kojetice jako zná dobře, ale odsaď tady zprava vlastně přijíždíte z té střední školy. Vlastně jedete tak, že nejdřív tady tu zastávku, co to je? Jaká to je zastávka? Jiráskova. Tak nejdřív tady tu zastávku, na které my teď zastavujeme, tak tu vynecháte, tu přejedete, pak tam kousek dál zatočíte doprava a vezmete to přes tu střední školu a pak se zase vrátíte semka na tu Jiráskovu, takže taky takový zajímavý. Vždycky oni tady už nabíhají, že jo, že chcou nastoupit a vy tady vlastně ještě nezastavujete, takže taky zajímavý. Tady je pro kloubáky fakt takový nepříjemný taky takový otočení. Ale jako zase dá se to prostě. No a jde to vlastně tady kolem té školy. Pak za chvilku budeme na takovém sídlišti. Pak to jede přes místní polikliniku. Pak teda přes ten dům pro seniory. A pak jedete už vlastně klasicky na to autobusové nádraží a jedete po té staré části mapy. Tak tady by měla být ta zastávka na znamení. Nikdo tady nestojí, takže v pohodě. Tak a tady jsme právě na takovým tom jako sídlišti. Tady je třeba zajímavý tady ten kruháč. Jo, aspoň vás to trošku tady zpomalí. Ale pravda, že nějaká křižovatka s předností zprava by tady asi byla jako lepší. Ten kruháč je možná tady trošku zbytečný. A jedeme, jak to jedeme, stíháme. Jo, už máme minutku a půl cca. To je dobrý. Tady přichází zastávka Gorkého, tady je takový zpomalovací prach. Prostě ale tohle dělá
tu mapu jako zajímavou, no, že prostě tady musíte zpomalit na ten zpomalovací práh, jo. Tam kruháč tohle, nějaký otočení někde a tak. Aspoň fakt jako ta mapa je hodně zajímavá, no, tady tímhle. Tady ty detaily, to je prostě super. A je super, když právě jdete i trošku se zpožděním, protože aspoň ty zastávky tak jako můžete přejíždět. Mně se totiž kolikrát, aspoň v těch prvních verzích, možná to pak spravili, nevím, tak se mně ale stávalo, že jsem jel vždycky strašně napřed, jo, takže jsem právě čekal, jo, takže jsem vždycky čekal na nějaké zastávce, hezky na čas a no, bylo to takový blbý, ale teďka už se mě to tady poslední dobou, když jedu na Kojeticích, tak se mě to jako vůbec nestává, což je jako super. Není to vždycky příjemný stát vždycky nějaké zastávce, kdy prostě můžete zase dál, že chcete dál, ale čekáte na zastávce, no ale tak jako co, no. Aspoň teda pro ty, je to problém pro ty, co si hrají na ty jízdní řády, že jo. Někdo ty jízdní řády neřeší a jenom jezdí. A tady, i když ta mapa jako končí tam vepředu nebo tady vpravo, tak jako jsou tam udělaný hezky ty pozadí, takže jako na první pohled to ani zas tak nevypadá špatně, no. Jako samozřejmě není to ono, ale protože je to relativně blízko, tak textura, ale jako není to nějak jako úplně katastrofální. Tak. Tady máme teda polikliniku. Tam jsem právě zapomněl ukázat, že jak jsme teďka obsloužili tam tu zastávku Gorkého, tyjo. No. Tak teda, tady zaparkovat s dodávkou, Tak tady tuhle zastávku na téhle straně neobslouží kloubový autobusy. Ty jedou, to vám hned ukážu. Ty jedou právě tam zleva, přijedou a obsloužou tady tu zastávku vpravo, jo. Ale solo autobusy by měly teda, aspoň myslím to, já se radši podívám, ale mělo by to tak být. Poliklinika. Gorkého u synagogy, o, jasně. Jo, no to máme a tady právě je jenom poliklinika pouze pro kloubové vozy směr centrum. Jo, takže jeli jsme naštěstí dobře. Tak, jo, už jsme to odbrzdili, OK. Tak, teď se tady takhle o 180 otočíme. Tady tam musíme dát přednost, tady člověk musí s tím hodně dopředu počítat s tou předností, aby měl volno. Což já jsem teď moc neudělal, ale ty mě určitě nesrazíš. Tak, tady se takhle vždycky otočíme. Tady zas doleva. A prostě tohle je taky zajímavý, no. Tobě tam vědu, kámo. Snad to pochopíš, prostě MHD musí jet. Ale ten Urban tady úplně sedí, fakt tady se s ním jde úplně pěkně. Je pravda, že na nějaký ty části je ten klubák tady trošku moc, protože přece jenom i na tu linku 3 tam kolem toho náměstí, tak je docela jako už to takový tip-top občas, no. Aha, tam je ještě pán, tak sorry. Tak, a ještě co je teda dobrý, tak ale to bude asi specialita toho setvaru, který si vlastně nastavujete ke každému skinu jakože zvlášť. Tak, když já vlastně zmačknu tu zastávkou brzdu, aktivuju, tak se rovnou aktivuje i poptávka dveří. Takže když si někdo vlastně namáčkne výstup, tak se rovnou otevírají dveře, což je jako super, jo.
Zas občas někdo tu zastávkovou brzdu využívá i při zastavení na křižovatce na červené, že jo, což já taky občas jsem využíval v nějakých autobusech. Tady nemůžu, protože bych jinak otevřel zadní dveře, když by si je někdo namačkl, takže jo, tady teď si někdo namačkl, takže já jenom zabrzdím a už se otevírají zadní dveře, což je super, no. Dobrý den přeji. Tak, vyrážíme, jo, jasně, načítají se textury. Tak, a teď nevím, teď je to tam taky takový zvláštní, nevím proč, jo, teďka teda palisády. Jo, to teďka bylo, takže OK, jo, dobrý, takže teďka už rovnou DPS kojetice. Tady je taková zvláštnost, tady na té ulici, co teď pojedeme tady doprava. To jsem třeba nikdy nepochopil, proč to tak je a přijde mě to jako úplně nesmysl, jo. Jako nevím, fakt nevidím v tom jako důvod to takhle udělat. Tady je zastávka Jarošova, pokud se nepletu. Samozřejmě zastávky jsou jak na jedné, tak na druhé straně té ulice, ty kámo. Jo, tady je zastávka vlastně pro ten druhý směr a vepředu máme zastávku pro náš směr, jo. Takže když já jdu vlastně z toho, z té konečné, jak jdeme teďka, od smyčky ve Žlípku, tak zastavuju tady, ale když jedu na Žlíbek, na tu druhou stranu, tak zase zastavuju na té protější zastávce. Což to jsem prostě nikdy nepochopil, proč to tak jako vůbec je. A příjemně to fakt jako nesmysl, prostě jo. Kdyby tady byla jedna zastávka, tak je to snad úplně jedno, ne? To musím nechat aktivovaný, asi jo. Takhle jsou tady zbytečně dva označníky, dvě zastávky. Tak, tady pomaličku přes ty retardéry pojedem. Trošku si najedem pravým kolem až k tomu hrantlu. No a tady je areál právě toho domu pro seniory. Jo, je to tady takový zajímavý taky. A mně se líbí ty varianty těch linek, to znamená, že někdy prostě na té šestce tady obsluhujete tady tu zastávku a prostě je to tady pěkný ten domov, jo, mimochodem, tak jako musím říct, ale že někdy to tady obsluhujete tu zastávku, někdy sem prostě zajíždíte, někdy sem jako ani nezajíždíte, jo, a je to jedno, jestli kloubák nebo solo, prostě tam je to podle toho, jaká denní doba je, jestli je špička nebo jestli je víkend nebo takhle, takže jako super. Ale teď nám nechcou nastupovat. Budeme si muset popojet trošku. Budeme muset popojet dozadu. Tak asi taková první chybka, jo, teď už budou nastupovat. Ale, co je? Klidní se. Štěpaní, ne? Jo, dobrý. Já to nějak poskočil a to jsem jenom zařadil směr dopředu. Zajímavé. Tak. My jedeme tady doprava, zase zpátky. Tady takhle, jak jedete nahoru k tomu sídlišti zase, nebo tady těm panelákům, tak bytovkám, tak je to jako super, no.
Ty balkóny, ne, nejsou 3D, ale vypadá to. Nebo jo, jo, trošku vystupují, no tak dobrý. Hlavně co se mi taky líbí na téhle mapě, že není potřeba zhánět žádný objekty. Já mám rád prostě hry a celkově addony a tak dále, kdy prostě vy si nainstalujete... Počkat, Jarošova... Tak já jsem zastavil blbě? Asi jo, Jarošova. Jo, tak počkat, tak teď jsem z toho zmatený. Palisády. Aha, no tak naopak. Jo, tak říkal jsem to naopak, tak dobrý. Ty jo, tak jsem zblbnul sám sebe, no. Takže když jedu do zastávky nebo na konečnou ve žlípku, tak zastavuju tam na té straně. A když jedu od žlípku, jedu směr Masarykova třída sídliště, tak zastavuju tady na té straně. OK, dobře. No, tak jsem se trošku spletl, nevadí. A jinak, no, mám rád prostě addony, který stáhnete jeden package, jeden soubor a jenom nainstalujete, vložíte a jedete, jo, takže to mám rád jako na těch kojeticích, to je prostě úplně super, to si člověk stáhne jeden zip soubor, všechno tam hezky hodí a jede se, jo. Jasně, nějaký AI autobusy, nebo autobusy teda pro AI dopravu, ale to je prostě pár kliknutí, ale není potřeba stahovat žádný objekty, složitě dohledávat. Jo, takže tohle se mně taky na těch kojedicích jako líbí, no. Pustí mě dokonce, jo, ještě odbrzdit bych mohl. Tak, tady nic. Ou, tady jede auto. Tak a příští zastávka už je té autobusový nádraží, takže teď už se pomalu, ale jistě dostáváme do té staré části mapy, ale teda na to, že se to vyvíjelo, nebo že to byla první verze, tak nevypadá to oproti tam té novější části jako něco zastaralýho, jo, to jako vůbec. Ale už je to prostě ta část, kterou dobře všichni známe. Nejvíc teda, co mě se asi osobně líbí, tak jakou změnou prošlo to vlakový nádraží, no, ta železniční stanice. Tak. 5 minut zpoždění, prosím. To je jako fakt. Aha, tak jo, no. Jo. Tady procházejí přes autobus, když vystupují. OK. Tak to máme docela zpoždění, no, tak můžeme valit aspoň. A už to stejně máme kousek. Linka 6 vlastně nejede přes to náměstí tam, takže se neproplítá úplně těma uličkama úzkýma. Jede trošku takovou oklikou přes jedno sídliště tam, takže taky taková výhoda. No prostě kdo chce na to náměstí, tak bude muset vždycky přestoupit jako na linku 3. A OK, nikdo. A třeba co je taky zajímavost, tak dlouhá jedna linka, která vlastně propojuje obě dvě linky. Je to linka 6/3 nebo 3/6 podle toho,
z jakého jedete směru. A je to, teď nevím, jestli až z výzkumného ústavu, anebo jestli jenom z železniční stanice, teď si teda nejsem jistý. Ale je to prostě z jedné strany až úplně na druhou konečnou ve Žlípku, jo, takže je to taky jako zajímavý. To je fakt jako dlouhá linka a je to hlavně noční linka teda, jede se to v noci a taky v nějakých špičkách, mám pocit. Jsou tam jako různý přejezdy na nějaký linky, tak ono se to občas jako tak střídá, že jedete linku 6, pak máte přejezd na linku 3, takže jedete až z toho Žlípku, jedete až na nádraží třeba, na železniční stanici, což prostě je super. Párkrát jsem to jel a to si člověk pěkně zajede. Můžeme si někdy zajet noční spoj tady. Ten jede vlastně přes celou mapu a dá se říct, že všechny zastávky jsou na znamení, takže tam člověk jenom valí a valí, skoro ani nezastavuje, protože jezdí málo lidí. Tady se mě třeba nelíbí tady to esíčko, no, tady ty serpentíny. Chápu, že by to bylo jinak asi, že by to bylo asi docela velký sešup. Ale jako ono z kopce je to docela v pohodě, ale nějaký autobusy, který mají hůř zpracovanou převodovku na výjezd kopců, řekněme. Sorry. Tak do toho kopce se tady občas s nějakýma autobusama jako blbě jede, no. Tak, my se tady dáme do levýho pruhu, protože tady máme za chvilku křižovatku, kde budeme odbočovat doleva. Tak. Tak, tady si zabrzdím teda takhle, ať nemusím stát na té brzdě. A musíme počkat. Tady teda by nemusela být asi samostatná šipka, ale nevadí, stačil by prostě samostatný nebo jeden semafor a tam jenom potom odbočovací šipka na pár vteřin, jo, na to odbočení. Ale je pravda, že vlastně tohle je taky řešení. Tak a opět si, jako pokaždé, to je prostě, já s tím mám fakt problém, tak si nepamatuju, na jakým tom ostrůvku zastavuju. Ty brďo, no. Já si myslím, že na tom prostředním. Že ne úplně vlevo. Že úplně vlevo se zastavuje, když uvidíme, kam půjdou lidi. Jo, na tom prostředním. Já si to fakt nikdy nezapamatuju. Teda hodně lidí se nám tady prostřídá. Zdravíčko. Tak podíváme se taky. Podíváme se zvenku na autobus. Paráda. No. Zdravím. A ten repaint je jako taky pěkný, fakt jako jo. Prostě klasický kojetický repaint. Ale líbí se mně. Aspoň jako jedno z mála z mých videí, tak prostě autobus sladí k mapě, no. Protože jak víte, tak já na ty repainty moc expert nejsem, takže většinou jezdíme s nějakým autobusem s klasickým bílým univerzálním repaintem. Mně o ty repainty je zase až tak jako nejde. Ale když jsem na Marvyho stránkách právě na ty repainty, což jsou myslím omsirepainty.cz, doufám, že to říkám dobře, budete mít samozřejmě odkazy v popisku videa. Když jsem na těch Marvyho stránkách, který prostě pravidelně navštěvuju a dívám se, co tam je za novinky, tak když jsem tam viděl tady ten repaint, tak jsem si říkal, tyjo, tak to musíme natočit, protože to je úplně skvělá kombinace. Protože video s tím Urbanem bylo jako hodně úspěšný,
Já jsem vlastně dělal dvě videa, to bylo na dvě části, protože to na mapě Cáchy, tak to bylo hodně nadlouho ta linka. Takže jsem to dělal na dvě části a obě části, jedna část má dokonce 2,6, myslím, 1000 zhlédnutí, což je úplně superový. A ta druhá část má přes 1000 zhlédnutí už taky. Takže paráda, takže Urban Way jsem rád, že se vám líbil. No, tak proto jsem se i rozhodl, že dneska prostě vemem Urban Way. A když jsem tam viděl ten repaint, tak jako paráda. Tak, no a už se nám to krátí. Já mám pocit, že už jen jedna mezizastávka a pak už bude konečná. Jo, je to tak. Už jen zastávka na Příkopě. Jak jsme na tom 4 minuty. No, 4 minuty sekera, no, tak to je paráda. To mě teda vůbec nepřišlo. A to jsme jako, je pravda, že u té polikliniky, tak jsme se dívali tam kolem, že jo. Ale ty brďo, tak tohle je teda nepříjemné, to jsem si měl trošku víc nadjet. A tady bych měl mít ještě jako nějaký místo. No, myslím si, že jsem mu odřel zrcátko, no. Tak a my tady jedeme vlastně doleva, to je taky jako novinka od té nejnovější verze. Jo, tady jedete doleva, normálně linka 3 tak klasicky jezdila doprava, což jako pořád jezdí, ale linka 6 jede právě tady doleva. Tady přes trošku tak jako hůř zpracovanou část bych řekl. No, že tady to jako není oproti ostatním částem mapy, tak to není jako nic moc. Prostě je to takový obyč tady. Tam chodníky, ani pořádně žádná vegetace. Jo, když si vezmu, že v ulici dál je cesta vlastně tam k náměstí, tak kde to náměstí vypadá úplně bombasticky, tak tady to prostě jako bombasticky vůbec nevypadá. A tady máme zastávku na Příkopě. Linka 3 má o kus dál tam nahoru. Tak. Čekáme, až vystoupijou a příští zastávka je teda konečná. Masarykova třída sídliště. Tak, jak to tady vypadá? Ty mě musíš pustit, já musím pustit tebe. Jo, dobrý, no, tak... Jako, sorry, ale přednost zprava, ne, hochu? No tak bohužel, do tebe jsem nabořil. Tak, tuhle část už všichni znáte, pravděpodobně tady. A vlastně už dlouho, že jo, no to je... A Masaryková třída sídliště. Si pamatuju, že v těch prvních verzích jsem jezdil tady vlastně kolem té smyčky, na které končíme dneska. A říkal jsem si, tyjo, to jednou musí prostě přijít nějaká verze, která tam bude mít linku, kde tam zastavujeme, že kde tam končíme, protože vždycky jsme to jenom projížděli. A všiml jsem si, že tam je prostě smyčka, že jo. No a ono o pár měsíců, možná roku, nevím. Nevím, jaká byla prodleva časová mezi těma verzema,
ale já si myslím, že to asi bude víc jak rok, no. Tak za pár měsíců tam prostě byla, tam přibyla linka 6, úplně super. A předělali to nádraží, to železniční, to prostě, to jsem říkal už v tomhle videu, to je úplně bombastický, jak to předělali. Protože dřív to bylo takový chorý tam a hlavně to tam bylo ještě staveniště, jo. Oni to tak jako udělali tak fikaně, že tam prostě byla stavba. V nějaké verzi se tam dokonce nedalo vůbec jet. Jezdilo se rovnou na výzkumné ústavy. Vůbec se nezajíždělo na železniční stanici. To taky bylo zajímavý. A byly tam prostě pracovní stroje a jako objekty. No a pak finální verze teda vypadala tak, že se předělalo celý nádraží, no. A to bylo super, to je super nápad prostě, jo. Vydat aktualizaci, uzavřít tam jako fiktivně nádraží, pracovat na něm a v další verzi ho prostě komplet jako už vydat jako předělaný, zrekonstruovaný. Celkově prostě nápad jako autorů s touhle mapou, tak se mě jako, nebo nápady s touhle mapou, tak se mě jako líbily, no. Jako autoři se tady s tím vyhráli jako ze vším do posledního detailu, no. Jsou tady nějaký chybky, jo. Říkám třeba to častý docela vystupování lidí a že jdou přes ten autobus, nejdou na ten ostrůvek, na kterým zastavujete, tak to je takový, ale jako jak té mapě to prostě odpustíte. Tak, takže my jsme na konečné. Takže si otevřeme dveře. Vypneme si motor. Vyřadíme si. Tak, ještě zabrzdíme ruční brzdou. Tak jo, takže to by bylo všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte samozřejmě palec nahoru. Dejte odběr pro další videa. A dneska by to teda bylo vše a já se s váma loučím. Takže se mějte, zatím ahoj.